Takže čau lidi, já jsem Ondra a vítám vás u 7. videa z Ghost Recon Wildlands. Dneska, teda jak můžete vidět, tak vlastně, už jsme teda minulém díle, jsme teda dodělali Lajury a El Polita. A oni jsou teda v bezpečnosti. Já jsem teda v tom chtěl pokračovat, tady vidět, jak už jsem to tady teda natáčel. Tady. Ale nešlo to. Takže my se jako... Počkej, teď jsem nechtěl. My stejně budeme dělat vše... My, já jsem teda chtěl dělat tenhle, tenhle, prostě všechny ty čtyři, až potom půjdeme na El Sueña. Takže a jako... A teda nejdřív uděláme toto, to je produkce. Myslím, že jo. Jo, myslím, že by to měla být. Potom asi možná... A potom to prostě bude možná pašování a jako poslední se dáme bezpečnost, protože to teda bude nejtěžší. Takže tak. A dneska se teda vrhneme na El Emisario. Už teda tady máme na mapě, jak můžete vidět, tak tady máme tady ty. Tohle bude určitě konvoj, ne? No nevím. Tady máme složku a my teda pojedeme k té nejbližší a už se možná teda vrhneme na první misi. Ale jako první bych se tady teda chtěl podívat na to video, co tady bylo, OK. Teda kouknem. A teda víme, o co jde. You all know El Yayo, highest ranking Bolivian in the Santa Blanca cartel and their head of cocaine production. But you may not know his grandson. Gonzalo Yana, aka El Emisario, the emissary. Yayo taught Emisario everything he knows. How to produce the best polvo in all of South America, how to maintain relationships with the local Bolivians, and most importantly, how to serve your Santa Blanca masters. Emisario looks up to Yayo, would do anything to honor him, to make him proud. Which is exactly what makes El Emisario the perfect target. His greatest fear is shaming his grandfather. If we hit his coke operation in Okoro, he'll come running back to fix things. That's when we grab him. With a little luck, he'll give us everything we need to know about dear old grandpa. Tak, já se teda už pojedu. A po cestě vám teda řeknu, co jsme se tam teda dozvěděli. Teda, už jste si to mohli teda přečíst, ale i tak. Takže jak jste teda mohli vidět, tak to je teda... El Yayo, je teda... dědeček toho El Emisaria, takže uvidíme, a on ho teda naučil prý všechno, co znal, takže by to možná mohl něco říct. A uvidíme teda, kolik toho dneska stihnem. Chtěl bych to teda udělat co nejvíc. Nech je projedem. Oh, takže tohle možná bude těžší trošku, já nevím, jestli tohle bude konvoj nebo ne, ale tady teda zastavíme. No, ještě teda, tak. Jsou teda tři u nás. Jo, a teda už jsem, vzal jsem teda jeho AK, zkusím to s ním, ale teďka si teda vezmu nějakou zbraň s tlumičem, samozřejmě. A ještě, jako první teda pošlu dron. Nikoho tady ale nevidím. Tady. Tady je ještě dost toho. Tady ale fakt nikdo není. Jo, ty složky jsou tam. Takže tam asi půjdem. Okay, takže jdem. Ne. Odnačit. Vzít. Eyes on a narco with a submachine gun. Point inside the HQ building. Tady už je teda. Jeden. Yo, we got a cartel LT inside the HQ building. Ježíš. Takže právě jsme se prozradili, OK. A
Ale ještě nás teda nevěděl úplně, což je dobře. Tady teda asi nějaký elitní. OK, moc elitní teda nebyl, nebo dlouho spíš. Tak, další. Tam teda nevidím, takže tam jdem. On pán šel asi někam nahoru. What the fuck. A proč jako dělal? Už tam lezl. Jino. Ježiš. Open fire. Tak teďka jsem málem umřel kvůli tomu, že jsem... Tam teda musíme jít nahoru. Sniper, takže na toho si samozřejmě vezmeme naše... jeho AK. Oh, na ranu. Jako to není úplně špatná zbraň. No, když jako vás prozradil, tak je to dobrý to používat. Jeho. Shit balls. To je všechno? Tam jo, ale tady ještě samozřejmě ne. Ale teda nevím, odkud mě zabili. Možná nás teda co nejdřív oživí, ať teda... Je už teda můžeme pořádně postřílet. Tak oživíte mě? Konečně, děkuji. Thanks. Ještě se schovala. Uvidíme, jestli tam... OK, tak už nic. OK. On to má docela jako velký poškození. Že je to dobré, když oni vás prozradí, nebo když se prozradí, tak můžete potom... Tak je to... Tak dobrý. Já jsem spacifikoval rukama. Vezmu si teda náboje. Got one of those cartel medals here. Some sicario is gonna miss this. Jako první si teda vezmeme informace. Hacknout. Check it out. Got a location on a cocaine factory operating out of. A máme teda už tady první misi, kterou si teda v tomhle videu uděláme, ale jako první si teda ještě půjdem. Let's go light that shit up. Nahoru, just one jak tam leze, ale... Factory door requires a key code to open it. Tak jak se tam mohla se dostat, ještě se tam nedá nějak dostat. This, El Emissario's assistant has it. Tady jsou dveře. Kde jsou? Marking a hostile. He's close to some locals. Dobrý, nevím, kde je. Jdem nahoru. Ne. Tady se ještě tohle. Označíme zásoby. No, tak to se hodí. Tak tohle teda taky vezmeme. Tam je třeba rebelské operace, to je jedno. Found an SB network station. Let's get after it. To teďka dělat nebudem. Got a target carrying submachine guns. Aha, OK. Kde máme motorku? Jsem teda tady nějaké auto ještě. No, my se vlastně koukneme se, jak jsme na tom, jestli tady je nějaké město. No to je jedno, vezmeme si třeba tohle auto. Tak jdem, jo. Označíme si to. Find the access code to the cocaine factory in Okoro. Once you've got the code, get inside and wreck the place. Kde máme tu motorku? Není jde tady, jo. Jsem tady majel, ne? Jo, tady máme.
Takže vezmu teda na motorce, bude to rychlejší. Tak. Jo, tam budeme za chvilku na té motorce. To je, a tahle se mi líbí jakože vzadově, některé ty motorky jsou fakt jako hnusný, ale já bych jel i terénem, ale jak vidíte, tak tady to je trošku víc to. Ty hory jsou tady trošku víc jako vysoký a strmý, takže to asi na té motorce těžko vyjedu, ale tak tohle bylo hodně off-house. Už opouz nebylo. Tak tady teda máme dalšího motorkáře. Tak. Tady to prostředí není tak hezký jak v tom. Jak teda na těch horách, ale dá se to taky. Kdyby to ještě dále kolečka se koukat. 2,5 kilometru, dobrý. Posuneme se. Přemýšlím, jestli to mám jet, ale jo. Jako na té motorce to neprojedeme, jo. Aha, škoda, takže tam budeme muset tam jet. Ale možná nemuseli zaútočit na nás. Oni většinou, myslím, neútočijou ten kartel, když jako vy na ně nezaútočíte, takže to je dobrý. Jo. To městí to nejhorší na té motorce, protože vy se rozjedete a potom k tomu se trošku zastavuje. Budem na chvíli. A možná jako, je to možná i lepší jezdit s těma vašima pomocníkama, ale zase to třeba není zase tak šikáry, to je docela pěkný tady ten pohled. Už to je kousek. Já to teda vezmeme lesem. Ježiš. Je rychlej do zelené, má teda unidat, takže by se možná mohli pohnout trošku. Říkám trošku pohnout. Pojď. Heads up, gotta wait. Aha, tak tohle bude trošku asi problém. Tak teďka, že já jsem radši nejel s těma. Že já jsem to radši nevzal tím autem, protože nám ujíždí, že? Ale dělejte, hoši. Joha, oni jsou všichni mrtví. Jak je mohli zabít? No super, no. On radši oživí toho kámoše než mě. Oživí, že i mě, prosím. Dělej. O, děkuju. Tady je někde unidad, ne? Takže konec, co? Jo, vezmu si tu jejich tu. No. Takže teda zkusíme ještě jednou a vezmeme si teda auto, který teda bude pro 4 lidi aspoň. Protože no to takhle na té motorce je to sice rychlejší, ale i tak je to horší.
Tak, ale je to horší, takže... Počkáme teda, než se nám to načte, doufám, že to bude rychlý. Tak jak jsme to daleko. Jo, dobře, tak to jde. Jo. Bereme tohle auto. Pojďte, nebo já už jedu bez vás. Vypnem rádio. Nevím, jestli ten unit mám nechat, nebo jestli na ně mám zautočit. Ten trošku sjel. No, a samozřejmě vyjedeme. Kde ten unit dát? Tady je. Vydáme útok. Pojďte ale do nich. OK, tak jdeme radši pryč. Blbý auto. Pak tohle nevím úplně, jak tohle asi úplně jako uděláme. Máme unidát. A ještě nám ten cíl jako ujíždí, což je asi trošku špatný. OK, zkusím, pojedem tady má, tady po téhle cestě. Nám nepomůže, protože nám určitě ujede. Ale zkusme ho ještě překvapit. Heads up, I've got a... Fucking hell! Ne. Get away from there. Super, no. Jo, a ten nemá lehkodu, ale odjíždí. Já bych udělal to, že? Heads up, I've got eye. Hold on. Their lieutenant's running away. Jo, máme ho, mám. Tak ještě ne, tak když oni ho zabili, to jsou... Aha. To nebyl on asi. Nestřílejte na něj! Když to jsou takový... dementi. Pojď. Popadnout. To mě vyslechnout. Use me, don't kill me, por favor! I have a family! The access code to the cocaine factory, what is it? I've got two boys, two little ones. Mis chiquitos, Gustavo and Felipe. I got pictures. You want to see them? No, I don't want to see the damn pictures. Just give me the access code and we're done. Pero qué es eso? What's the matter? You don't like kids or something? Jesus, you want to go home to Gustavo and Felipe? Just give me the damn number. Tu bueno, mire, it's 654-375. That's it, I swear. Let's get back on mission. Heads up, I've got eyes on the assistant. Watch your shots. We still need him to talk. Tak ale rychle pryč odsuť. You've got the code. I'm sending you virus. Ale jo, to ještě stihneme v tomhle videu. Takže rychle jedem do bojové cestou nahoru. Ne, samozřejmě, že jsem. No, pojď ještě. Jo, dobrý. Ne, nesjížděj, dobrý. Tak, rychle jedem. 4x4. Takže jsou něco, ale kvůli lepší vezmu. Tak. Není tam nějaké... Já jdem tam normálně, já jsem se chtěla potom do nějakého města a nedošlo. Co tady mám? Aha, autem, no. No, dobrý. Ježiš.
Já jsem si to úplně být nechtěl, ale jo, dobrý, máme to. No tady jsme nebudeme teda do stromu, ale OK. Jo, v pohodě. Říká, už to asi budu být normálně. Jo. Tak já pěkně tady vyberem. Tak, jeden. Amada Santa Muerte, bendiceos. This is El Cardenal with an important message for Bolivia. Beware of the lies spread by Bacatara and his friends. These promises of equality and transparency are free of the healthcare. They are empty oaths that can only be achieved through tyranny. Tak já jsem docela pěkně vybral. Tak, dobrý. A už to bude jen 2 km, to v tomhle videu ještě stihnem. Když bude takový delší. A nebo že bych to udělal tak, že bychom to neudělali. A napínal bych vás ještě do dalšího dílu. Jo, asi tak udělám. Že se k tomu teďka dojedeme. Ježiš, teďka se nás trošku srazili. Dojedeme si k tomu a tam to ukončíme a budete si muset ještě počkat na další díl. Nevím, to teda necháme. Jo, nechám tady teda tady tak, za mostem, takže dneska jsme za toho moc neudělali, ale objevili jsme teda, ukrám se kolik, no skoro celou novou jakoby mapu, nebo novou tu, takže já se vás budu těšit u dalšího dílu, jestli ti video bude líbit, tak určitě zanech like a čau.